Poloviční get-up končí v takzvané pozici zpříjmeného sedu. Následovný přechod se jmenuje spodní zametení. Zameteme tady trošku v tělocvičně podlahu. Takže dám zatím ruku dolů, abych vysvětlil pohyb nohy a druhé ruky, pak ukážu tak, jak bude v get-upu. Rozdělíme si pohyb. Nejprve zameteme nohou, pak zdvihneme kyčle jenom těsně nad zem a nohu prosuneme tak, aby zadní noha, její prsty u nohou, koleno a dlaň byly v přímce. Můžete zametat buď na nárt, anebo můžete pro stabilnější pozici dávat nohu už do dorsiflexe. Nechám na vás. S lehčí váhou já chodím většinou sem, s těžší váhou chodím většinou sem. Zpátky půjdeme následovně. Nejprve zametu, pak se posadím a natáhnu nohu. Pokud mám, ukážu směrem na kameru, čáru tady, tak potřebuju po tom zametení mít prsty u nohou zadní nohy, koleno a dlaň v jedné přímce. Vidíte? V jedné přímce. Rovnoběžné se zdí za mnou. Takže to je důležité. Ukážu, jaké tam jsou časté chyby. První z nich je, že člověk se začne zvedat a teď tam takhle nějak hledá pozici. Špatný, mám nad hlavou těžkou kettlebell, spadne mi. Druhá je, že vedu tou nohou do zádu. Já to přeháním, ale nějak takhle. A záda mi tam skončí v ošklivé pozici. Takže spodní zametení, nejprve si ho rozdělte, zamíst, zvednout, zamíst, posadit, natáhnout. No a pak už to spojíte do jednoho pohybu. Druhá ruka je nahoře z kettlebell samozřejmě. Zametu, zvednu a zametu, posadím a zametu.